Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u pokračování Crash Bandicoota. Nebojte, tohle jsme už dokončili, já vím, jdeme dál, jdeme do další části. Jdeme do třetího pěti světa, kterým je tady tahle ta čínsky vypadající budova. Jak se to sakra jmenuje, věděl jsem to, ale už nevím. Čekají nás dneska další levely. Tentokrát tady máme level Dynamite, dinosauří sílu teda zřejmě. Deep Trouble, hluboké potíže, nebo potíže v hlubině. High Time, takže asi se budeme, a ne vlastně, to bude asi trošku něco jiného. High Road Crash, takže zase budeme závodit. A jak jsem říkal, máme i třetí úroveň ve středověku tady s těma čarodějníkama. No, my to budeme brát zase postupně, takže začneme s dinosaury. A asi si vyslechneme i nějakou tu conversation, nebo spíš monolog. Haven't we gotten far for a pair of fuzzy marsupials? I am Dr. Nefarious Tropy, master of time and the creator of the very time twister machine you see before you. Uka Uka and Dr. Cortex have sent me to end this little shroud, so you won't be leaving my area with the crystals, I swear it. Jak jsem říkal, zase další boss nás přesvědčuje o tom, že jeho území neopustíme z krystaly, že končí naše šarády a podobné hovadiny. A reálně si nepamatuju nikdy jméno tady tohohle týpka, je to každopádně ten, kdo pro Cortexe Uka stvořil ten time twister, ve kterém vlastně se nacházíme a díky kterému svojeme časem hledáme krystaly. Teď můžeme už konečně využít naši druhou schopnost, kterou je tento skok do výšky. Vidíte, že jinak bych se tam rozhodně nedostal, kdybych měl tenhle level hrát předtím, než jsme tu schopnost dostali, což samozřejmě nejde, ale rozumíte, jak to myslím. OK, můžeme jít dál. Tak je to zase strašně podobné té úrovni, kterou už jste ode mě viděli v tom prvním partu, akorát tady je teda trochu větší tma. A je tady tahle ta poloryba, polo něco, nevím co to je, ale vypadá to hodně retardovaně. Asi jako já, když dojdu nějak kolem třetí ráno z hospody. A máme tady tohohle dinosauřího kamoša, který nás sveze, ale jeho tata nás pak bude na konci levelu nahánět, tak nevím, jestli jsme to úplně, jako jestli je to úplně fér, já bych to radši vyměnil za to, že půjdu pěšky, ale tak dobře, budem rádi za to, že nám dali aspoň tady tuhle náhražku. Nazdar pod tapěču, v takových hovnech se tady válat, že? Zrovna v tomto se potápět, nevím no. Zajímavé je, že já potom chodím a on se v tom potápí, tento musí být hodně velký labužník bahna. Hop. A tady už nás dinosauros opustí, že jo? Ano, přesně tak, protože on asi nerad chodí mimo bažiny. Jinak si nedovedu vysvětlit, proč by se nešel podívat i sem, protože tady ta scenérie té lávy vypadá velmi příjemně. Toto vypadá strašně zajímavě, tato animace. OK, jablíčka a jdeme dál. Víte co, já budu skipovat bonusy, stejně nás to akorát zdržuje, nic zajímavého tam není. A myslím si, že čím půjdeme dál v příběhu, tím víc budu umírat. Takže, nebo v příběhu, to dá se tomu říkat příběh, no prostě ve hře, tak nějakým způsobem budu víc umírat, budu mít míň štěstí, protože samozřejmě ty levely budou složitější, bude mě v nich čekat více nepříjemných překvapení, takže si myslím, že není vůbec špatné si to pošetřit. Teď jsem teda hodně zamrzl, Ježíš Maria, a tady už je konec, aha. To bylo nějaké rychlé. Mám vůbec ten diamant? Mám teda krystal. Diamant. To není diamant, je to krystal, sakra. Je to fialové, tak je to krystal. A mám ho, byl vlastně tam hnedka za tím dinosauřím partem. Tak. Tohle nesnáším, tyhle vodní levely. Akor tenhle. Tady totiž na to, abyste získali ten červený diamant, je to opravdu veliká sranda a velice příjemné. To vám ukážu. Rozhodně to nebudu dělat, protože je to o nervy. Ale řeknu vám, jakým způsobem ho získáte, pokud si na to vzpomenu, a určitě si na to vzpomenu, až u té části budu, protože když jsem se ho snažil získat, tak jsem to proklínal, nebo to je rubín spíš, on to asi není červený diamant, ale je to asi rubín nebo něco takového. Ale každopádně mě to teda neskutečně vytáčelo, když jsem ho nemohl vůbec získat. OK, bum bum. Teďka musíme tady dolů, těsně jsem to stihl. Ona je možnost samozřejmě to jakoby obeplavávat, ale
Ne, vždy je to úplně šťastná možnost, protože ono se to takhle dá stihnout celkem v pohodě. Dobré, teď už jsem se bál, že toho žralka netrefím. Takže checkpoint. Bakarna, toto jsou velice příjemné momenty tady s těma točícíma se blbostma, to je opravdu super. A vidím, že tohle je asi jediná hra, ve které mi špatně reaguje ovladač, protože jak vidím, tak když si určím směr s Crashem, tak on mi normálně plave dál. A to se mi ještě nestalo u jiné hry, takže buď budu muset koupit nový ovladač, anebo je to prostě jenom tím, že tady mám moc velkou citlivost, ale v jiné hře s tím problém nemám, že by mi postavička sama chodila. Tak možná proto jsem měl, nebo asi je, chtěl jsem říct, budu mít problémy v tom jezdícím levelu, ale já mám problémy už teď. Nejenom na motorce. Ale já to zvládnu, já si věřím, já si poradím. Přeci jenom v tomhle už umím trochu chodit v této hře. Za ty roky. Tak, kudy teď? Tady dolů. Tady dolů. A tady dolů. A tady budou ti žraloci, žraloci. Tak, checkpoint, ideální věc, to jsem přesně chtěl. A krystálek, výborně, tak už se o něj nemusíme starat, ten už nám zůstane. A rychle dál. Cože, to mi sebralo, když se to nezačalo ještě ani točit, to si dělají srandu. Tady právě je ta úžasná, no, úžasný moment, jo. Vy musíte doplavat na konec levelu, pak se vám tady objeví TNTčko, kterému dojedete nebo doplavete, ťuknete do něho, pak to vybuchne, pak můžete proplout dál a tam na konci je ten červený rubín nebo co to je. A ten můžete získat. Co to zas bylo? Co to bylo za hitbox? What the f? Teď zas jsem ho nemohl trefit já, ale jsme si tím pádem vyrovnáni, zúčtovali jsme spolu. Tak, a tady ten závěr vím, že je velice příjemný, především kvůli těmhle točícím se hovadinám. Tak. Teď musíme zběsile střílet dopředu, protože to je nejlepší, co s tímhle můžete dělat. Snížíte tím šanci, že to, co nevidíte, vás dokáže zabít. Nevadí, nevadí. Prošli jsme na konci. Přišel jsem o skútr, ale o ten by jsme stejně přišli, ten by nám sem do toho Time Twisteru nevzali. Tak to vyklep zase z ušiska. A jdeme do 13, což je high time. Takže jdeme zase do Arábie. Jdeme zase do Alžíru, do nevím, nebo jinam, nevím. Stěžuješ si na to samé, co jsi stěžoval s předovýma levelama, že ti tady krademe krystaly a nechceme ti je dát. Jako myslíš si, že když nám to řekneš, že přestaneme? Zajímavá myšlenka, ale myslím si, že nefunkční. Tak, teď tady máme tyhle, nevím, co to je za vandaly, že hážou věci z oken, které ještě hoří. Jestli je to nějaký běžný zvyk v těchto státech, nevím, ale vypadá to dosti nebezpečně. Nebo aspoň mi to tak přijde, možná to tak není, možná je to naprosto bezpečné. To se nedá vyskočit až nahoru, já bych rád. Dá. Já věděl, že to jde. Záplava jablíček. A můžeme jít dál na koberec létací. A pozor na vopici. Ty mě budeš schazovat dolů, jo? No. Pak jak získáme upgrade bazuky, což je až teda ale v té další části, až za čtvrtý, pětý svět dostanete bazuku, tak můžete střílet ty arabáše v oknech. Když je budete střílet, tak potom samozřejmě už nemá kdo házet ty blbosti a zapalovat vám cestu, ale ono zas na druhou stranu, řekl bych, že ono to zas až tak nebezpečné v té hře není, no, že zrovna tohle asi není něco, co by vás zabíjelo nějak často. Řekl bych, že průměrně se v této hře nejvíc zabijete stejně tím, že padáte, jo, jako, nebo že se netrefujete na nějakých překážkách, než by vás zabíjeli právě nějaké objekty nebo něco, co je o načosování, no, tak to jsem si to teďka vychytal. Jinak toto jsem taky ještě neříkal, jak vidíte tady tuhle plošinku, tak pokud bych na ní vlezl, tak mě to odveze vlastně do cesty, na které se nachází buď nějaký šedý diamant nebo něco takového, je to nějaká jakoby cesta smrti, myslím, že se to tady jmenuje Death Road.
a je to za to, když dojdete do té fáze levelu, do které, ve které vlastně ta plošinka je, s tím, že do té doby neumřete. A toto je taky dobrý tip, těma kobercema se ze záhadných důvodů dá proskočit. Ze spoda nahoru samozřejmě. Teď tady jsou tady tíhleti vrhači nožů, což byla vždycky, nevím proč, moje slabší chvilka, ano. Takže jsem to hnedka na začátek potvrdil. Naštěstí druhý pokus vyšel lepší teda. Tak. Aladin je pryč. A my můžeme jít zase o kousek blíž k cíli. To jsi nečekal, že tě takhle přeskočím, co? Jsi myslel, že do mě budeš narážet těma nádobama. Tak. A je tu konec. Máme tady konec úrovně. Takže super. Načítá se nám zase Time Twister. Máme za sebou 3 levely z 5 a teď mě čeká, pokud si dobře pamatuju, ten, který mě zabere nejspíš zase v nejvíc pokusů, protože ho budu muset opakovat. A je to Road Crash, tedy zase další závodní úroveň. Pak je právě ten ve středověku, ten level, a ten si myslím, nebo věřím si na něj, ten celkem si myslím, že umím, že tam bych neměl být problém, ale tohle je vždycky nepříjemné, tyhle závody. Tady pokud se nemýlím, tak v tom druhém hnáte hned o 2 závodníky navíc, že v tom prvním je 7 a tady je 9 s váma ještě, nebo tak 8 a v prvním buď 6 nebo, no nevím, teď bych kecal, jestli jich náhodou není stejně, možná mi to jenom vždycky přišlo, protože ta trať je samozřejmě složitější. Tak. Zatím jedu celkem fajn. Uvidím, jak dlouho mi to vydrží. Pokud jinak srazíte tady tu značku s tím mimozemšťanem, tak vás to přenese do mimozemského levelu, kde budete závodit s letajícíma talířema, jo? Je to jedna z bonusových úrovní. Tak teďka musím s ním to nějak trefit a zároveň, abych ho netrefil dole. Protože jakmile narazíte do auta, tak vás to strašně zpomalí a stojí vás to tolik času, že většinou si to nemůžete vůbec dovolit, nějakou srážku s jiným tím jezdcem. Pokud se vám to stane, tak většinou to znamená konec. A toto to samé, tady ty nárazy do buď objektů jiných, a nebo hlavně výjíždění mimo tu plochu, jo. Tak právě na to musíte dávat pozor i u těch boostů, které vás můžou vyhodit. Třeba právě jak mě teďka toto, sakra. Už jsem spadl na 4. místo, toto už asi nestihnu dojet. Myslím si, že ten konec už se tady taky celkem blíží. Tady to obletím okolo, jsem chtěl, ne! To si děláš srandu. To si děláš srandu, já to musím opakovat celé znova. Já jsem to chtěl obět a mě to asi tady zrovna, tady ta plošinka vás přímo navede nějakým způsobem, že vás jenom nezrychlí, ale přímo vás hodí směr na tu rampu. To jsem nevěděl, nebo neuvědomil jsem si to. Takže druhý pokus, třeba to dopadne teď líp. Tak už se zase blížím konci, k tomu inkriminovanému momentu, který mě minule stál velmi mnoho mě to stálo. A doufám, že k tomu teď nedojde. Tak, tady to musíme nějak moudře skočit, dobře, tak už jsem druhý. Ta šance teď je veliká, že bych to mohl dát. Jsem druhý a teď musím, jo, tohle by mohlo být. Tady dostanu boost. Tady ho můžu předjet, výborně. Přibrzdíme. OK, nevím, teďka vůbec. Teď mě to hodí do jámy, když bych jel přímo rovně a tady jsou další jámy, tak radši nebudu využívat toho rychlostního boostu, ježiši, ať mě to vyjde, dobré. Prosím, ať mě nepředjede. Dobré, mám to, haha. Hned na druhý pokus to je. Ty do mě budeš ještě tak narážet, jo? A další takový. A aspoň, že se té motorce nic nestalo, taková pěkná motorečka, ještě aby mě ji poškodili. OK, my máme zase další část za sebou. Vyklep to z ucha a jdeme do středověkého světa. Jdeme se podívat za dvouhlavýma ubrama, za kyklopama. Nazdár, kluci. Well,
If you don't turn back, I will put 1,000 years of suffering on you and the entire universe. Mohli by si vymyslet už něco dalšího, než vyhrožovat s tím, že pokud nepřestanu s tím, co dělám, že dopadnu špatně. Myslím, že by to chtělo i nějakou jinou hrozbu, třeba finanční. Jo? Spojit strach a prachy, to jo? Lidi si nejvíc bojí o peníze, jo? To je nejhorší, co může být, jo? Když... Nejhorší jsou, nebo to je nejlepší motivace, strach a prachy a nejlepší je, když se bojíš o peníze. Dobré je, že tady, jasnomyslím ani neříkal, jako ve většině těchto levelů, nebo myslím, že dokonce ve všech těch středověkých, můžete chodit tady po tom chodníčku bokem, jo? A tím se vyhnout úplně například hitboxům některých nepřátel, jako třeba žáb, ty se tam vůbec nedostanou, myslím, že dokonce ani ti kyklopové ne. Hlavně tam ten level můžete projít takhle úplně easy, jo? Já vám to ukážu, já nebudu nic sbírat a prostě půjdu jenom po tom kraji, jo? Prostě skáčete takhle. Akorát nesmíte zapomenout na krystal, ten ještě nemám. Ale on je tady, myslím, v těchto úrovních jako viditelný dobře. Vidíte, že ještě jsem nemusel nic udělat, jo? Až tady budu muset. Tady totiž už to nejde, tady je ta brána, tady... A stejně bych ho obešel, jak to vidím, ne? Jo, stejně bych se dostal až sem. No, vidíte to. Tyto levely jsou úplně nejjednodušší, jo, na projítí. Pokud je chcete pouze rašnout, jako to dělám teď já. Protože tady není moc co zajímavého vám ukázat. Ty, říkám, ty úrovně jsou úplně stejné víceméně, jako samozřejmě trošku jinak jsou situované některé překážky, není to úplně doslovné, ale jinak je to pořád dokola ten samý stejný středověký level, jenom obohacený o pár blbostí navíc. A myslím si, že je dobré vidět takovýto tip pro hráče, kteří to třeba hrají poprvé nebo to dlouho nehráli, že si můžete takhle ulehčit třeba alespoň některé levely, třeba pokud je chcete jenom mít za sebou a soustředit se na ty, které vám nejdou. My to tak můžeme udělat, hlavně se teďka soustředím na jednoho bose a to je ten, co nás čeká teď, ten je nepříjemný, jo. Tady s tím jsem mýval vždycky problém, tak doufám, že to dneska nebude. Doufám, že dneska s tím mít problém nebudu takový jako předtím. Pojďme na něho. Doktor Entropy. You little vermin are way too stupid to understand what you're getting yourselves into. This time you've done it. Nedám ti nic, žádné krystaly nedostaneš. Tady vlastně je úplně jednoduchá mechanika, tady se budete vyhýbat pořád dokola těmto jeho útokům. A potom vám vykouzlí takhle příjemnou cestu až k němu. Akorát nepříjemné je, že ta cesta se skládá po každé z jeho životů o trochu míň těch stupínků, takže je to vždycky o trochu složitější. Takže teďka musím vyskočit. Tuhle stačí podlézt. A teď budeme zase skákat. Já mám takový dojem, že v tomto díle, nebo v tom remástru, jsou jenom paprsky, které létají jakoby dole, že jenom přeskakujete. Mám takové tušení, že v původním Crashovi byly ještě paprsky, co jezdili i horem, že jste museli si klekat i před těma paprskama a nejenom před tou druhou raketou. Ježíš Maria, jsem si zbytečně nechal připravit do umbakarnu, tak jsem si to trošku zkomplikoval, ale já myslím, že to zvládnu. Jo, ještě tak jednou nebo dvakrát něco na mě vyšle a bude hotovo. No jistě. Tak, jak jsi to postavil, kamaráde? Takhle, takhle a takhle a máme hotovo. Zazvonil zvonec a Entropyho je konec. A máme můj nejoblíbenější upgrade i před bazukou. To je tady tohle točení se jako blázen. Ale už se budeme točit až asi v příští epizodě. Protože máme za sebou další pětisvět. Další část za mnou úspěšně a celkem bez problému. Crash, Coco, you must realize that this time twister machine is very delicate. Without Dr. Entropy's constant care and control, who knows what it will do?
Vy máte strach, jo? Z toho, co se bude dít, když jsme vám porazili tohodle vašeho kamoša. No nevím. Já jenom vím, že se uvidíme až v příštím díle, kdy se podíváme do tohoto egyptského pěti světa. On jenom egyptsky vypadá těch úrovní, i když možná je jich tam víc, ne, než jenom jedna. Teď si nejsem úplně jistý. Každopádně to zjistíme až v příštím díle. Doufám, že se vám dnešní díl vylíbil. Pokud jo, tak tedy rozhodně nechte like, nezapomeňte odebírat tento kanál. A já doufám, že se uvidíme u dalšího dílu Crashe nebo u nějakého jiného videa.